ale soustředí se na kontrolu, ano, která je pouze metodou. Jen součástí druhé strany. Ve skutečnosti jsou tu dvě strany, které celou věc řídí. Ano. Vidíme, že zatím stojí papežství, ale obě strany, jak globalisté, jak je nazývají, tak ti ostatní, kteří se zdají být hrdiny, jsou součástí celé věci. A chybí jim podstata, kterou je uctívání. Bible hovoří jasně, kohokoliv posloucháš, toho vlastně ctíš. To je uctívání. Martine, jen kdyby si to dali dohromady. Není to úžasné, že všechny ty obrovské talk show a podcasty mluví o tom též? Všude, dokonce i ve zprávách. Takže se rozhodně nacházíme na místě, kde jsme ještě nikdy historicky nebyli. Správně. Řekli jsme, že všichni tito lidé by měli dostat velký spor věku. Pokud ho nechtějí číst, mohli bychom jim ho trochu přečíst. Přečtěme jim to. Znamení šelmy. Pokud však bude dodržování neděle vynuceno zákonem, bude se tak dít ve jménu náboženství a změny klimatu? Jistě, určitě. A svět se dozví, co je to sobota, pravý den odpočinku, kdo přestupuje Boží přikázání a poslouchá příkazy vydané Římem, uctívají papežství více než Boha. Bude uctívat římskou autoritu a moc, která vynucovala dodržování neděle, nařízené Římem. Proto se bude klanět šelmě a jejímu obrazu. Když lidé odmítají nařízení, o kterém Bůh řekl, že je znamením jeho moci, a místo toho budou uctívat to, co Řím považuje za znamení své svrchovanosti, tím obdrží znamení věrnosti Římu, znamení šelmy. Až bude tato otázka lidem objasněna a oni se budou muset rozhodnout mezi přikázáními božími a lidskými, pak ti, kdo si zvolí lidskou autoritu, obdrží znamení šelmy. Ještě o tom nevědí, takže ještě nepřijali znamení šelmy. Ale když je to jasné a oni tomu rozumí, a přesto si vyberou šelmu, pak dostanou k znamení šelmy. Co nám to říká? Že je ještě čas. Ještě je čas, ještě musíme kázat a musíme kázat hlasitěji. Ano, musíme se s těmito lidmi spojit a snažit se jim ukázat pravdu. Dobře, jdeme dál. Papežství je přesně to, co označuje proroctví, jako odpadnutí posledních dnů. To je citát s 2. Tesalonickým 2, 3 až 4. Strategicky proměňuje svoji podobu podle toho, jaký záměr sleduje. Chameleonská proměnlivost však ukrývá stále stejný hadí jed. Vyhlašuje, nejsme vázáni dodržovat slovo dané kacířům. Je možné tuto moc, jejíž tisícileté dějiny jsou psané krví věrných božích následovníků, uznávat nyní za součást Kristovy církve? Velmi dobrá otázka. A k tomu směřujeme, protože to vidíme. Jsou to antikristové, vymazali Ježíše z plánu spasení. Ano. Na jeho místo staví pokladnice zásluh a jiné podobné nesmysly. Martine, o toto jde. A přál bych si, aby to lidé pochopili, ale nechápou. Je to pravda. Víš, papež František hraje svou roli chameleona velmi dobře. Je to velmi dobrý chameleon. A katolicismus nestratil ani kousek jeho nepřátelství vůči pravému protestantismu. Ano, možná bychom se měli podívat, jak se na to dívají tradiční katolici. Protože navzdory chameleonskému zevnějšku, který ukazuje okolnímu světu, jsem si jistý, že papež ve skutečnosti uvažuje přesně takto. Je to síla z bezedné propasti. Zde máme církev militantní. Poslechněme si, co říkají. Katolická církev, její lidský rozměr, byla přemožena protestantskou herezí. Když mluvíme o nicejské církvi, mluvíme vlastně o velké skupině katolíků, kteří se přidali ke lži, jíž je protestantismus.
Protestantismus je lež, protože je to hereze. O tomto tématu jsme mluvili celý týden a hereze, jako je schizma, vedou nekajícné lidi do pekla. Háček je však v tom, že všechny tyto názory pocházejí z katolicismu. Tečka. Nepřišli s nimi. Jsou naše. Rádi se o ně podělíme. Přijměte je prosím všechny. Když Martin Luther a jeho kacířská banda opustili církev, vzali si s sebou několik věcí, mezi nimiž byla i tato víra. V průběhu staletí pak Lutherovi následovníci převzali tyto katolické poklady a zdeformoval je téměř k nepoznání. Například v oblasti teologie nemají protestanti žádný pojem o písmu svatém, ačkoliv všichni tancují stejně jako pískají. Interpretují si je sami a doplňují si prázdná místa. V podstatě si je vymýšlejí za pochodu. Vytváří prostředí, ve kterém se místo poučení z písma vyučujete písmo. Protestanti vkládají do textů písma své osobní přesvědčení a překrucují je tak, jak se jim to hodí. Nejsou církví. Obvykle nejsou ničím jiným než neziskovou organizací, která se schází jednou nebo dvakrát týdně a občas najde v písmu něco správného, ale která většinou naráží na posvátné texty, protože popírají autoritu katolické církve, která dala světu Bibli. Je to naše kniha. Nemůžete si ji jen tak vzít a pak nám říkat, co znamená. A když pak popřeli autoritu církve, aby ji správně vykládali, přestože ji církev vytvořila, nárokovat si právo, které nemají, možnost vykládat písmo. Protestantismus popírá účinnost svátostí, zejména skutečnou přítomnost Krista, těla, krve, duše a božství v Eucharistii. Překrucuje a překrucuje písmo svaté v samolibé atmosféře říkat kongregacím, co chtějí slyšet. V zásadě nejsme všichni stejní. Popírají církev. A kdo popírá církev, popírá samotného Krista. Ani jedna kniha Bible si nečiní nárok na inspiraci. Ani jedna. Přesto protestanti neustále hovoří o inspiraci Bible. Když to Bible sama neříká, proč tomu věří? Martine, myslel jsem si, že Bible je vdechnutá Bohem. Ano, a já jsem si myslel, že slouží k vyučování, kárání a, no podle tradičního katolického pohledu, zřejmě není inspirovaná. Tradiční katolický postoj popírá Bibli a na její místo staví tradici. Takže pro případ, že by si někteří stále mysleli, že se změnili, vůbec se nezměnili. Viděli jsme to u ducha proroctví. Správně. A jen oni mohou vykládat Bibli. Antikrist nám tedy vysvětluje, co vlastně Bible říká. Oni říkají, že není inspirovaná, že oni, církev, jsou inspirováni. To, co řekl, je tak absurdní a překroucené. Římskokatolická církev nikdy nikomu nedala Bibli. Byli dobří pouze v jejím odstraňování. Ano. Ten člověk nemá ponětí o tom, co se v historii stalo. Tradice. Ale víš, když se podíváš na celé video, protože jsme ukazovali jenom část, to je skutečný postoj katolíku. Pravý katolický postoj. Tato církev se nikdy nezměnila, je to chameleon. Tento systém. Ano. O to jde, Martine, že jádrem Bible je ospravedlnění z víry. A ospravedlnění z víry je součástí poselství třetího anděla.